Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu a budeme pokračovat tady v naší tortuře na sněhových pláních. Já jsem tu cestu našel, jo, dokonce i jako vyloženě na první pokus, ale chtěl bych vám ji teda ukázat, jo, takže jde o to, že začínáme tady u Fee Robotics. Sem se dostat není problém, prostě najdete, nebo od mostu, prostě když dojedete k mostu a chvíli se budete motat, tak se vám ukáže vyloženě signál, který vás vede tady na přistávací plošinu Fee Robotics, jo, což ten signál vede sem, jo, což jako, jo, prostě je to tady, to Fee Robotics je tady ve skále. Co je velice důležitý, tak od tady má se vydat na tuhletu zamrzlou řeku. Jo, ještě jednou, tady je plošina, tamhle je Fee Robotics ve skále. Takhle aspoň trošku to možná půjde vidět. No a tady po té zamrzlé řece se vydáte směrem na jihovýchod. Jo, prostě ani ne, jako možná můžete klidně asi na ten jihovýchod. Jo, a jedna možnost je, že to vezmete tady má, jenže tam je sněžný stalker. Pokud se mu chcete vyhnout, tak to můžete vzít tady. A je to v podstatě taková první jeskyně, která je tady na té levé straně. Takže vyběhnete tady jeskyní. Jo, poznáte to tak, že na konci by měl být žebřík. Ne, tak kecám, tady ještě žebřík není. Jo, vidíte, už vás matu. A v podstatě co, tak jste se dostali, tohle je ten stalker, na kterýho jsme se dívali z druhé strany. Že ono, když by se to vzali tady má, tak tady jenom musíte to vzít zase na tu levou stranu a vyběhnout tady nahoru. Jo, teď tady je taková křižovatka, kde od tady má jste přišli, jo, nedávejte se doleva, ale dejte se doprava. Jo, samozřejmě mi to ta hra všechno kazí, jo, takže je mlha, je sníh, je všechno tohle. Jo, a teď co, tak prostě držte se, abyste šli pořád nahoru. Jo, tady můžete po cestě třeba sbírat ty vázovky, pokud je budete potřebovat. Jo, a tady pořád, jako míříte nahoru, jo, kolem tohodle útvaru, je to takováhle skála s rampouchama. Jo, neodbočujte doleva doprava, tady vás to mohlo trošku mást, protože tady je světlo, jo, ale to je jenom, že tady je žebřík, který můžete zase se dostat jako někam, zase je tam stalker, ale nenechte se zmást, jo. Tady to světlo nic neznamená, vy potřebujete jít pořád tady dál, jo, kolem týhletý skály, jo, zase další skála s rampouchama je takhle před váma, jo, a teď byste měli jako dřív nebo později dojít k tučňákům, respektive tučnínům. Jo, ještě teda jeden orientační bod je tenhle ten, jo, že tady na levý straně je tohle molo a je to i na té mapě, je to tohleto molo, jo, takže vy jste teď někde tady a koukáte na to molo. Jo, takže to je tahle věc. No a vy pokračujete dál, zase snažte se držet co nejvýš, takže nezatáčejte, nechoďte dolů k molu, ale běžte rovně. Zase je tady třeba tahle ta skála, jo, zase s nějakýma rampouchama. No a tady nemáte moc na výběr, jo. Respektive máte na výběr, jo, a tady běžte podél světílek. Teď už ano. Že tady, když jdete podél světílek, tak dojdete tady k těmhletem. Dobře, zabil rampouch. Dojdete tady vlastně k vodě a k tučňákům. Jo, takže teď jste někde vlastně tady důle, jo, to je ta voda. Vy potřebujete přes tu vodu přejít, jo, což je tenhle ten most, bych typoval, jo, což to znamená, že jsme někde tady. Teoreticky, když se podíváme sem, jo, tak by tam mělo být někde to molo tady na téhle straně, ale je tam hlavně stalker, takže toho vynecháme. Jo, a pokračujte podél světílek. Jo, a tady jediný co, tak zase, nechoďte dolů, ale běžte nahoru. Tady kolem týhletý kostry. Jo, tady se dá trošku zamotat.
Jo, a hlavně tady potom by měli mít stalkři ty hnízda, jo, takže tady případně můžete nafarmit ty kožešiny. Já zkusím zmizet dřív, než ten stalker dojde sem. Jo, tady zase, jsou tady světla. A někde tady pod náma jsme brali ty protilátky. Jo, takže to je další důležitá věc. Jo, teď jsme vlastně na úrovni tohodle tučněte, toho zaškrklýho nebo toho zakroužkovanýho. A my potřebujeme mít tady má nahoru, jo, takže zase držte se. Ideálně tak, abyste šli nahoru. A tady máte orientační bod, je tenhle ten ledopád s touhletou zamrzlou řekou. Jo, a tady v momentě, kdy už přejdete, jo, a dostanete se tady do tohohle údolí, zase bacha na stalkery, tak už vidíte tyhle ty fialové stromy. Jo, a pokud tady nejste vyloženě v noci, jste tady ve dne, jo, tak vidíte už i do toho údolí. A tady už stačí se držet vlastně na jedné straně toho údolí. Jo, tady jako můžete mít orientační bod tyhle ty zásoby. Takže můžeme tady pobrat zásoby, protože tady jsme ještě nebyli. Modul pro Snowfoxe. No a co teda, tak krom toho, že se tady naberu sníh jenom. A udělám si vodu. Tak. Jo, tak teď, když vlastně jdete tím údolím, tak tady už se moc nemáte kde ztratit, jo. Ono to údolí je sice velký, ale když se držíte na dohled aspoň jedné té strany, jedno teda jestli zleva nebo zprava, tak dřív nebo později, teda my teď jdem zleva, takže to je možná lepší varianta, tak uvidíte tuhle tu vysílací věž. A u té vysílací věži je teda lokace s tou jeskyní, kde je ten Leviatan, kam máte donést ty protilátky, které jste si vyzvedli pomocí tučněte tam na té mapce, jak je zakroužkovaný. Jo, takže tohle by mělo být ta cesta. Teď jediný co, tak ta hra by mě mohla zklamat, že těch protilátek budeme potřebovat víc, jo, protože mám jedny, který jsme našli. Tím, že mi to dalo i recept, tak je to takový trošku, no, jako je možnost, že bychom ty protilátky někde ztratili, jo, ale jako možná třeba, že by ta hra po nás chtěla těch protilátek víc, no, uvidíme. Jo, tady jsme zpátky u toho Leviatana. Tady, jestli to chápu správně, tak musíme teda výtahem vyjet tady do toho horního patra. A tamhle je ten robot, nebo to vozítko. Tak tam právě dá ty protilátky. Takže uvidíme, jestli to tak opravdu bude nebo ne. Vložit protilátky. A teď teoreticky, jo, máme to. Zahájíme injektáž. I believe the antibacterial agent was effective. Without it, the bacteria could have spread. Now it cannot. Your sister's memory will live in you through this gesture. It feels good. Doing this one last thing for Sam. I feel like I got some closure. My people do not experience endings as you do. Do humans feel joy in realizing that you've reached the end of something? Sometimes. Closure is a sense of resolution, like knowing that even though it still hurts, it'll be okay. I did what I came to do. I found out what really happened to her, and I got to finish her work. I learned a little bit more about the person I've looked up to for, well, my whole life. I wish I had told her that more. Sam always wanted to make a difference. She wanted the bacteria contained to keep everyone safe. I'm grateful to give her that. I just wish I could have said goodbye. Tak, tímhle jsme... No, přijde mi, že tohle je poslední část toho questu pro Sam. Jo, že tohle dohromady plánovali s Margwit. Že vlastně Margwit zničí tu základnu Omega. Tím zničí ten výzkum těchto bakterií.
a zároveň, abychom zabránili šíření těch bakterií, tak vlastně jsem vymyslela nebo dala dohromady tuhle protilátku a jestli tohle, já nevím, jestli to byla poslední místo, kde se tyhle bakterie na téhle planetě vyskytovaly, možná. Jo, takže tím minimálně tou protilátkou jsme ty bakterie teda zničili a už by se neměli dál šířit. Jo, takže doufejme, že to tak opravdu je. No, cesta zpátky je v podstatě stejná. Jo, není potřeba vymýšlet nějakou novou zajímavější cestu. Prostě vemte to úplně stejně, akorát naopak. No, já to nějak prosprintuju. A budu přemýšlet, co ještě potřebujeme tady udělat. Jo, protože tímhle v podstatě jsme si uzavřeli teda ten příběh sem. Jo, nebo aspoň mi to tak přijde. Tady je jediný co bych té hře třeba trošku jako vytknul. Je tady nějaká jeskyně. Můžeme kouknout jenom, co tady je nebo není. Ale je to zase takováhle nějaká malá jeskyně, kam se můžete schovat třeba před zimou. Je tam pepřovní, takže si můžete najíst, napít. Jo, ale co mi třeba tady trošku chybí, že by tady byl nějaký quest log. Jo, že oni jsou tady sice ty poznámky v těch PDAčkách a když něco někam jako, nebo někam dojdete, kde teda jako něco byste měli najít, tak i ta postava nebo ta hra vás na to upozorní, buď tím, že třeba postava něco řekne, nebo Ellen něco řekne a tak. Ale jako mít tady nějaký quest log stylu jako našla jsem infikovaného Leviatana, musím najít protilátky. Nebo našla jsem vysílací věž a potkala jsem divnou ženskou a ta mi řekla, že za ní nemám chodit. Ale zjistila jsem, kam šla, možná bych se tam mohla jít podívat. Jo, ale že byste to měli jako krásně jako sepsaný pod sebou a postupně by se vám to odškrkávalo, jak by se to plnili a samozřejmě přibývaly nový ty questy. Jo, že byste měli v každý moment aspoň jako připomínku toho, co chcete dělat nebo co byste měli dělat. Jo, byť samozřejmě záleží, jak by to bylo napsané, jak moc by vám to třeba radilo, ale to mi tady prostě chybí. Jo. Jako dokážu si představit, že když to hrajete stylem jak já, že k tomu prostě sednete, hrajete, jo, a zamotal, dostal krav, jo, a hrajete a máte to všechno v paměti, protože tu hru dohrajete během 3 dní, tak to jako je asi v pohodě. Ale nemyslím si, že moc lidí dokáže jako alokovat tolik volného času, jo, že jsou prostě jako pracují, mají rodinu, chcou se prostě věnovat dětem a tak. A potom si chcou i něco zahrát, tak tomu sednou jako jednou za pár dní na hodinu, na dvě. Jo, a ono, když potom jako vám tady postava řekne, měla bych něco, máte to schovaný v tom jako dlouhatánským logu těch rozhovorů a jako potom dojdete za 3 týdny nebo za 2 týdny, tak jako asi nevíte, jako kam jste chtěli jít nebo jak jste chtěli pokračovat. Takže to by možná mohlo být jako nějaká ta věc, která kdyby ta tady byla a ta hra ji měla, tak by to tu hru dělalo lepší, jo? Nebo minimálně jako přístupnější takovým víc jako občasným hráčům. Jo? Samozřejmě to, že někdo nemá čas hrát a jako 8 hodin denně, 7 dní v týdnu, no co 8, 16 hodin denně, tak jako samozřejmě není špatně, jo? To je jenom o prioritách, ale no, prostě mít nějaký log, kam by vám ta hra vyloženě jako kdyby vám ta hra vyloženě říkala, co jste chtěli dělat, nebo co máte dělat, a tím vás trošku nabádět, tak není rozhodně špatně. No a teď jsem se tady zase zamotal. Jo, tady. Jsem vylezl na druhou stranu. Jo, už jsme zpátky zase u toho Fee Robotics, ale skočíme dolů. Jsme tady zpátky u toho Fee Robotics, akorát se potřebuji dostat tamhle k C-tracku. Takže tady jsem neměl zatočit nahoru, ale měl jsem zatočit tady do té jeskyně. Teoreticky můžeme schovat i tu fléru.
tu světlici, teda, abych mluvil česky. A doběhneme k Seatrucku. A... No, co jsem to chtěl? Chtěl jsem stříbro. To jsem našel. A zbytek bychom měli mít, takže bychom si mohli postavit toho Snowfoxe. A zkusit se vydat na druhou stranu mostu. A tam pokračovat teda jako v průzkumu tadyhle zmrzlé pustiny. Jo, takže rychlá otočka na základně. Vyrobit Snowfoxe. Jasný. Já vím, chtěl jsem skočit do vody, ale... To nevyšlo. Zpátky zase 800 metrů na základnu. No a v momentě, kdy... Protože ono jde o to, že zase, když se podíváme na mapu, tak my jsme se teď pohybovali v tomhletom okolí. Jo, tohle myslím, že je přesně to údolí. To by tak i tvarem odpovídalo. Jo, tohle je to údolí, kde je ten Leviatan. No a ještě nám zbývá, řekněme, jako projít tady jako zbytek. Jo, otázkou je, jestli opravdu tadyma se dá dojít, jo, že bychom to vzali nějak takhle kolem, že bychom došli i na tu základnu Zero, nebo jestli na tu základnu Zero vede nějaká jiná cesta, jo, že třeba tadyma, že by šlo vylézt z vody. Jo, to budeme muset zkusit. Asi nám to nezbyde, než jako fakt to zkusit. Teoreticky od doku Delta je to víceméně přímo na sever. Takže to bude potom, pokud se nám nedostaneme po souši, tak to bude potom možná jako dobrý call tohle zkusit. No ale uvidíme, no. Teď bych rád vlastně postavil Seafoxe tady někde u mostu a zkusil to projet takhle třeba nahoru, tady po té levé straně. Uvidíme, jestli tam teda vůbec půjde projet, nebo jestli tam půjde projít. Jo, nebo jestli tam bude nějaký další problém. Hlavně uvidíme, co najdeme nebo nenajdeme. Jo, protože právě Ellen říkal, jo, že má ten, jako ta jedna část jeho těla, nebo to tělo, které se mu snažíme vyrobit, tak je někde jako na ledových pustinách s nějakými hroty a já nevím co. Jo, a zase, když to ještě jednou tu mapu dám, tak nějaký ledový hroty to vypadá, že jsou tady asi. Jo, nebo možná i tady. Jo, takže tahle oblast zní zajímavě v tom, že tam by mohlo být část teda toho těla a tím pádem bychom měli všechny tři recepty a mohli bychom mu vyrobit to tělo a tím se zase posunout i v tom jeho příběhu, řekněme. Takže takhle. No. Zase jsme srazili nějakou rybu. Mimochodem, to jsem ani neříkal, můžete si všimnout, že jsem udělal to vylepšení do toho Seatrucku a může do maximálně 1000 metrů. Jestli si správně pamatuju, tak ta největší hloubka v téhle hře je trošku větší. Takže ještě by záleželo, jak moc hluboko by se dostal upgradely prón, možná hloubějc. Jo, takže by stálo potom za to nafarmit vlastně ještě nějaký nikl. Tak se možná podíval do nějakého průvodce, kde se nikl dá dobře najít. Ale jde mi o to, že potom bychom mohli převážet Seatrucem mohli převážet ten prón. Ten skokový modul si zkusíme taky udělat. Proč ne? Materiály na to máme. Je teď nějaký titán. Tak, baterku máme tady určitě. Budeme potřebovat jedno mazivo. A ze dva magnetity. Jo, magnetit máme, jenom nemáme místo v inventáři. Takže uložíme měď, uložíme titán. Kolik titanů budeme potřebovat? 3. Takže zase si jeden zpátky vezmeme. Uložíme stříbro. Jo, nabral jsem nějaký ty vázovky, které obsahují jod. To potom na některý, no, z toho se dají dělat mimochodem. Nebo mimo jiné se z toho dají dělat ty...
dezinfekce na vodu, jo, že potom si můžete dělat ze sněhu ty velký filtrované vody. Jo, což zároveň je další věc. Teď nabereme, co se vleze pepřovníku a dojíme se. No, lékárničku. Jednu necháme. No, pak vezmeme třeba ze tři vody. Máme dvě tyčinky, dvě lékárničky, tři vody. Máme tři světlice, to by mohlo proti stalkerům stačit. A jinak doufám, že máme všechno. Jo, máme všechno. Takže bez nějakého většího zdržování můžeme zase zpátky. Jo, já vím. Tady by ten konstrukční modul a vozit si sebou nějaký materiály v tom skladovacím modulu, tak by to bylo úplně ideální. Jo, že bychom nemuseli fakt furt pendlovat sem a tam. Jo, ono pořád jako ujet těch 700 nebo 750 metrů. Jo, pořád je to třeba jako na 2-3 minuty. Já už taky nevím, co k tomu jako říkat. Tak možná si to dáme relaxačně. Já se vypnu mikrofon a nebudu říkat nic. Tak, jsme tady zpátky u mostu. Jak jsem říkal, ten most je dost důležitá část, respektive dost důležitý bod, co se týče orientace. Co se týče toho Snowfoxe, tak je potřeba si nejdřív postavit tadyhle tu platformu, nebo tuhle tu stanici. Jo, jediný co, tak je potřeba najít samozřejmě nějaký jako rovný místo. Jo, teď doufám, že ta stanice má nějaký vlastní zdroj energie. Jo, respektive můžeme teda jako nechat vyrobit Snowfoxa. To se bude chvíli trvat. Ale aspoň se mezi tím rozední, nebo aspoň by mohlo. Teď předpokládám. No. Jo, normálně myší se zatáčí. VSAD se jezdí. Máme tady ten skokový modul. Ještě zajímalo. Jo, jasný, tady z boku jsou dvířka. A víceméně je tady jenom jeden modul, takže OK. Zároveň co, tak tady jsou sloty na baterky. Respektive ten Snowfox jde zabalit, OK. To je dobrý. To můžete si ho dát, můžete si ho strčit do kapsy. Jo, případně takhle přehodit i baterku. A nebo můžete ho teda takhle vyhodit. No, dobrý. Není to asi něco, co bych úplně jako potřeboval. Jo, ale... Jo, případně mezerníkem teda můžeme skákat. Není to asi něco, co bych nutně potřeboval. Na druhou stranu mi přijde, že ten Snowfox nás zároveň udrží v teplu. Jo, nevím teda, jak to dělá. Můžeme to spíš vyzkoušet. No, můžeme udělat teda jednu věc, můžeme se ho ještě opravit, když jsem ho tam někde omlátil. Jo, vypadá to, že bude celkem křehkej. Jo, ale co můžeme, tak sundat si vlastně ten
gír proti chladu. Jo, a když na něho nasedneme, tak máme 100% tepla. Jo, takže pokud chcete zkoumat pěšky, tak si udělejte oblečení proti chladu. Pokud vám nevadí jako jezdit na motorce v podstatě, tak asi v klidu můžete jezdit, protože vás ta motorka udržuje v teple. Což je trošku divný, protože nemá žádnou kabinu. Ale budiš, no. Tak. Říkal jsem, že zkusíme nejdřív tu cestu k základně Zero. Asi nějaký nepříjemný zvuky se tady ozývají. Jo, a jsem říkal, že to zkusíme vzít takhle nějak podél toho pobřeží. Jako nechci to vzít jako podél pobřeží úplně, že bych hopl dolů. Nějaká jeskyně. Uvidíme, kam se skrz ní dostaneme. Jo, tady vůbec nevím, kam jedem, proč tam jedem. No dobře, proč tam jedem vím, ale absolutně se tady neorientuju, jo, takže jedu fakt úplně na náhodně. A možná to skončí taky tím, no dobře, tady jsme zrovna něco objevili. Možná to skončí taky tím, že jako se úplně ztratím a umřu hroznou smrtí. Na druhou stranu tím, že umřu, jak se objevím zpátky v sítraku, jo, takže to by nebylo až tak hrozný. Jo, tady jsou diamanty a jich tady hodně. Takže dostat se sem s prónem, tak bychom si je mohli vytěžit. Ještě něco tady nahoře, respektive z druhé strany se tam asi půjde. Myslím si, že už chápu, co je na této oblasti nebezpečného. To budou tady tyhle ty ledový červové, nebo jak je nazvat. Tak nějaký PDAčko nebo něco. No, je tady PDAčko. A je tady konstrukční plán na buchar. Což by mě zajímalo teda, co je. Buchar boucha. Dobře. To říká hodně. S tou Foxy si můžeme, no. Celkově to můžeme odpinovat všechno. Tady ten skokový modul ještě. Dobře, no, tak buchar. Buchar je jednoduché zařízení, která vysílá vysoké nárazové zvukové impulzy dolů přes svou základnu, což může na malé ploše rušit potenciální podzemní útočníky. Závaží většina z horní části je poháněno na izochronní kadenci. OK, takže tohle bude asi něco, jak teda odrazovat právě tyhle ty červy, jo, jak je to tady i na obrázku. No, dobře, no. Na druhou stranu ten červ mi neudělal skoro nic, jo, takže se dohřejeme. Takže ono, když tady budem pobíhat, dobře, já vím, mám udělanýho Snow Foxe, ale proč teda jako tady. Jo, že když tady budem pobíhat, tak ten červ dobře jako po nás vystartuje. Ale že by nám něco extra udělal, se říct nedá. Jo, teď jsme se vlastně vrátili zpátky. Tak já si vytáhnu zpátky Snow Foxe. Akorát tady místo pytlíčku si ho dám. Budem teda jezdit, když už jsme si ho postavili, tak aspoň tu jednu epizodu mu můžem věnovat. Jo, ono teda... To ovládání je takový trošku těžkopádný. A jako ne, že by bylo špatný, jo, jenom prostě to zatáčení má takovou divnou setrvačnost. No, tady jsme dojeli zase někam. Tady je nějaká jeskyň.
jenom projet. Dobře, jsme se naštvali nějakýho červa. Jo, nebudem se ohlížet. OK, tady to vypadá jako nějaký zase mimozemský zařízení. Takže bychom měli velký štěstí. Našli teda tu třetí část Elenova těla. Jo, tady je místo pro špionážní tučně, ale to jsem si nevzal, což je škoda. Na druhou stranu si myslím, že tam byl zase křemen a magnetit, jo, ale... Ale to je jenom taková domněnka. Tady máme stalkera. Uvidíme, jestli po nás půjde nebo ne, ale tak... Teď jsme rychlí aspoň. Jo, je pravda, že ten Snowfox je aspoň rychlejší, než jenom kdybychom tady pobíhali okolo. Jo, tady je zase nějaká taková jako cesta, která vede do nějaký jeskyně. Ještě zkusíme to tady obět. Zároveň mi přijde, že ten Snowfox brzdí fall damage, jo, což... Super. Snowfox mi zůstal nahoře a červ mě zhodil dolů. Taky krása. No nic, no tak to oběhneme. Respektive se stalkerem se vypořádáme takhle. Zase světlicí. Takže by ta jeskyně tady vedla nahoru. No, to vede někam úplně jinam. No je tady nějaký, jsou tady nějaký žebříky, někam to vede. Takže zatím Snowfoxe necháme Snowfoxem. Vyšplháme nahoru. Musíme to vzít tady má. Jo, a tady už je zase nějaká mimozemská technologie. A je tady teleportační brána. Má k tomu Ellen nějakou poznámku, nebo... Nic se neděje. Jako výjíždí. Jo, sem by se měla dát kostka. Problém je, že žádnou kostku jsem si nevzal, protože jsem nevěděl, že tady ta brána je. Jo, ale potom by to mělo fungovat tak, že ta brána by měla být aktivní. A skrz ní byste se potom mohli teleportovat někam jinam, jo. Na druhou stranu je otázka kam. A hlavně taky... Je otázka, jestli to opravdu takhle funguje, protože takhle to fungovalo v jedničce. Ale tak... Předpokládám, že jako takovouhle mechaniku neměnili. Dobře, tady je nějaký výtah. Tak máme tady další věci v krabicích. Tady máme co? Tady je nějaký schovaný molo. Jo, a voda a teoreticky asi by se dalo nějakým způsobem tady podplavat a dostat se tady ze spodu. No, OK. Možná bychom mohli do té vody jenom tak jako skočit, se podívat. Jo, tady to vypadá nějakou cestu. Skrz ledovec. A možná asi ven. OK, takže tohle je jedna další z možností, jak se sem dostat, i když nemáte ten most. Mimochodem, jak jsme daleko od naší základny? 800 metrů. Jak jsme daleko od Seatrucku? 400. No, víte, co já udělám? Ona ta epizoda stejně už je dlouhá. Takže já si zkusím tady ma proplavat, kam se dostanu.
buď si zaplavu na základnu, nebo se zaplavu k Sea Trucku a pak zaplavu na základnu a seberu nějakou tu jontovou krychli a vrátím se sem a vlastně od tadyma budem pokračovat, akorát s tím, že budem mít jontovou krychli, aktivujeme si tu bránu. Nebo aspoň to, se o to pokusíme. Tak se zatím mějte, užívejte si života a u dalšího dílu se uvidíme. Nazdar.